My jsme na desku dali filmařskou, tak mě nenapadlo, že si splníme tenhle sen lomeno noční můru. Je mi to vlastně fyzicky trochu nepříjemný. Ahoj, my jsme skupina Tato boj sám spolky. První název byl Střepy, to my dva jsme byli jako... Jaro a všechno kvete kytky s tamy. Přihlásit se mohou všichni do 15 let s jakýmkoliv žánrem. Termín upřesníme později. Zajímalo by vás náhodou, jak vzniknul název Tata Boys? Vy jste se mohli jako taky trošku takhle, že to možná vypnout na chvíli? Ne, pozor, bez doteku. Probíme pochání nález termín. Tak do tance, mládeži. Já se pamatuju, jak by to bylo včera, čověče. Oni totiž jsou tak jiní, tak dokonale jiní, že prostě tohleto. Jsme pěšáci rock'n'rollu, po žebříčkách lezeme spíš dolů. Podle mě je to třeba v tuhle chvíli nejlepší kapela u nás. Energii na koncertě, sílu, tlak.